Startovala na druhý, takže ji tady večer máme, ale a předtím no. A teďko to je tam nějaká pátá. Počkej, až přijdou s protestama a on řekne, že spává. Sehnout nemůžem teda vůbec. Jo. To jsou těch 20 nám, když jsem dělal.
Druhá věc je, já co jsem si činil,